Vítejte u podcastu Aloisovy otázky, propečující o blízké s Alzheimerovou nemocí, který pro vás připravuje nadační fond Seniorina. Hezký den, moje jméno je Jarka Švarcbachová a dnes budu klást Aloisovy otázky filmovému režisérovi Honzovi Hřebejkovi. Vítejte v našem podcastu, Honzo. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak už jsem zmínila, mnozí vás znají jako filmového režiséra slavných filmů. Teď na ČT běží vaše minisérie Pozadí události. Já se mimochodem těším na další díl, jsem zvědavá, napnutá. Ale možná ne už tolik lidí ví, že jste i režisérem divadelních představení. A já bych zmínila jedno v divadle na Jezerce, představení Afterlife, kde jedna z postav má Alzheimerovu nemoc. Proto se na to ptám. Můžete nám trochu víc říct o tom, proč jste tuhle hru vybrali? Já děkuju za to připomenutí, nejen proto, že to je to poslední, co jsem zatím udělal, ale já jsem v době toho lockdownu za covidu jsem se začal koukat na ty streamovací služby a narazil jsem taky jednak na osobnost Rickyho Gervaise, kterého jsem uznal jako jedno z nejlepších komiků a komediálních autorů světa, autora třeba Kanclu nebo Komparzu, těch seriálů. A já myslím, že ta série Afterlife je asi dosavadním vrcholem jeho tvorby. Já to přiblížím pro ty, co to neznají. Ricky Gervais je autorem, režisérem a představitelem hlavní role. Tady hraje člověka, který zhruba v 50 letech, který ve středním věku ovdoví, je bezdětný, zbyde mu vlastně jenom pes. A on má sebevražedné myšlenky a hlavně je zlej na lidi kolem sebe. Je samozřejmě nesmírně vtipný, protože to je Ricky Gervais, napsal si to sám. A jeden z motivů třech řad té série, my jsme požádali o práva na to první s Janem Hrušinským a dostali jsme ji, tak jednou z těch hlavních postav je jeho tatínek. A za kterým on chodí do takového domova seniorů a ten tatínek už si nic nepamatuje. Má Alzheimera teda. A ty scény jsou, jako většina scén toho seriálu, jsou nesmírně tragikomický. To znamená, že mají svůj humor, ale jsou i taky velice dojemný, protože ten tatínek se neustále toho Tonyho ptá, kde je jeho žena. Furt se na ní vyptává. A teď ten Tony je z toho strašně podrážděný. To je vlastně dost silný motiv, že on vlastně reaguje a chodí tam nerad. Dokonce to je jako explicitně říká ostatním postavám, že jako má sice výčitky, když tam nejde, ale zároveň, když tam jde, tak z toho má depresi, protože ten táta neustále se ptá na zemřelé osoby, jako kdyby byli živí. A myslím si, že tenhle ten motiv, když tady děláme Aloisovy otázky, je dost důležitý, protože tam je taky další velká postava ošetřující sestřičky, s kterou se ten Tony potom nějakým způsobem zblíží, nebo s kamarádi spíš než zblíží. A tam mu to jako pomáhá trošku jako pochopit vlastně tu situaci toho otce. Prostě je to opravdu velice, velice dobrý. Já se tomu Rickymu Gervaisovi nesmírně obdivuju, považuji ho za tvůrce velikosti Charlieho Chaplina třeba. Právě v tom, jakým ohromně zábavným způsobem dokáže pojmout nesmírně závažný a tragický momenty. No, mě to přivádí na takovou otázku, jestli vlastně, ať už divadelní představení nebo filmy, s nějakou podobnou tématikou můžou být hybatelem změny mínění ve společnosti, například postoje nebo přístupu a vnímání toho, že někdo je nemocný, například má tu Alzheimerovu nemoc. Takových filmů je vícero. Myslíte si, že by to prospělo, kdyby bylo víc takových filmů o lidech s Alzheimerem? Já si myslím, a asi by to většina lidí, kteří nás poslouchá, tak to potvrdila, že o Alzheimerově nemoci se začalo mluvit v souvislosti s Ronaldem Reaganem, kdy jeho rodina, možná ještě v situaci, kdy s tím souhlasil, s tím šla ven. A
Myslím si, že to nesmírně pomohlo, že spousta lidí přestala říkat, že babička má sklerózu nebo něco. Začalo se o tom trošku víc mluvit, přemýšlet. A tím, že vlastně takhle významná světová osobnost, já jsem trošku utek z té otázky s těma filmama, jsou vynikající filmy a můj milovaný herci Julie Moore nebo Anthony Hopkins za stvárnění postav s Alzheimerem dostali Oscary za hlavní roli. Ale myslím si, že mnohem podstatnější je tenhle ten reálný příběh významného amerického prezidenta a nebo kultovního spisovatele Terryho Pratchetta, jo? Že ty lidi o tom přemýšlej a spisovatel je braný za vlastně světového intelektuála. Jo? Když píše prostě zábavnější literaturu, tak je to prostě někdo, kdo duševně pracuje a z českých osobností, kdy si myslím, že se to jako ví, tak je to u skladatele Petra Hapky, že měl Alzheimera. A to přispívá k tomu, že se ty lidi o to víc zajímají. Jo, je to takový, já to nechci vulgarizovat, je to trošku jako reklama, jako když si Ronaldo veme tyhle ty kopačky, no, tak si je potom koupí ostatní lidi a když se řekne, že Ronald Reagan dostal Alzheimerovu nemoc, tak ty lidi, co mu do té doby záviděli, že to byl hezký člověk a že se pod něm jmenuje letiště a že to je americký prezident a nejmocnější muž světa v době jeho vlády, tak že najednou je to pacient nebo prostě někdo, kdo je odkázaný na svý okolí. A on s tou nemocí bojoval poměrně dlouho. A myslím, že bylo důležité i vyjádření jeho dcery, kdy říkala, že to opravdu ani pro tu jeho rodinu, která je mocná, bohatá, nebylo jako jednoduchá situace. Kdo si myslíte, že jsou diváci, kteří chodí na takový filmy nebo na takový představení třeba k vám na to vaše na Jezerku? Máte nějaký zpětný ohlas, jestli jsou ty, kteří se zajímají o to téma nebo jdou tam na ty herecké výkony? No tak to záleží, to by museli odpovědět ty diváci. Já musím v rámci propagace té hry jako říct, že ta hra je nesmírně zábavná. Já měl pocit, že to je nějaký jediný motiv, který tam je. Tak ono je to vůbec říct, že je to zábavná hra o člověku, který je žena umře ve 40 na rakovinu, tak je to napováženo. Ale já myslím, že publikum, který chodí na takové věci, když se někdo rozhodne udělat film, v jehož centru stojí člověk, který onemocní Alzheimerovou nemocí, tak to nedělá proto, aby pobavil co nejširší publikum, ale dělá to s nějakým hlubším zájmem a je tam i taková jako vyšší odpovědnost, protože my jsme neřekli a nejsme tady proto, aby jsme jak nějací demonstranti na Václavském náměstí vzbuzovali v lidech strach anebo demonstrovali, jak ten strach sami máme, ale těch lidí, kteří tím Alzheimerem trpí, tím, že se čím dál tím víc lidí dožívá vysokého věku, tak je strašně moc. Já se pamatuju, že v době, když jsem se o to víc začal zajímat, že se to týkalo i mýho táty, tak v té době byla předsednickou zemí Evropské unie Francie a ta to měla jedno ze dvou hlavních témat. Jo, takže se bavíme o něčem, proto lidi chodí do kina a do divadla, že tam narazí na nějakou vlastní zkušenost. A když jim to někdo podá, jako Ricky Gervais, třeba s humorem, nebo nejlepší je v tom Čechov, že jo, tak se jim dostaví určitý typ katarze, jako no, jako že ale říkám, ještě víc si myslím, že bylo důležitější tenhle, tento se nedá si nazvat coming outem, ale ta zpráva té Reaganovy rodiny, no. Já si myslím, že ta myšlenka je taková, že pocítí ty, kterých se to týká, že v tom nejsou sami, že taky někdo ještě další se potýká s podobnými problémy a taky možná tam jdou pro inspiraci nebo pro
i pro možná nějakou zábavu. My vlastně v Nadačním fondu Seniorimna pořádáme taky takovou osvětově informační aktivitu, projekt Alzheimer Café, která je každoměsíční poradna inspirovaná holandským modelem, a pořádáme ho společně s Alzheimer Nadačním fondem, s mojí kamarádkou Šárkou Kovandovou. A já vím, že vy jste patronem toho fondu, jak jste se k tomu vůbec dostal? My jsme tátu, který neměl Alzheimer, ale měl nějaký typ cerební demence, který se projevuje velice podobně. My jsme tátu měli doma, co to šlo, nebo skoro furt celou dobu, ale byly takové chvíle, kdy jsme potřebovali všichni trošku si odpočinout, takže byl třeba 14 dní u Boromejek. On to trvalo totiž mnoho let, jo. A tak byl Boromejek, Řepík, jako, a ono těch zařízení bylo taky řádově mnohem míň. A poslední zařízení, kterým prošel, i když byl zase doma, tak byl domov Sea Rider. Takhle jsme se v souvislosti s domovem Sea Rider jsme se potkali se Šárkou. Ale samozřejmě i třeba s neurologem doktorem Hortem a dalšíma lidma se o to začal zajímat. Začali jsme pak dělat nějaký třeba předpremiéry charitativní kvůli dostavbě Alzheimerovského pavilonu. Pak se z něj stal teda hospicista domů, který shodou okolností taky vedeme spolužečka z Gimplu, Rudka Šormová. Ale takže nakonec, i když se z toho nezdal Alzheimerovský pavilon, tak to slouží. No nic, takže to byl tenhle ten počátek toho mýho zájmu o tu nemoc. Mm-hmm. Byl byste ochoten se podělit s posluchači o nějaký největší těžkosti v rodině, protože vy jste vlastně ten rodinný, pečující rodinný příslušník, když se něco takového stane, že rodič onemocní takovouhle nebo podobnou nemocí? No tak... Co je nejtěžší? Ono to má totiž mnoho projevů a pro někoho může být nejtěžší, jak to vůbec logisticky zvládnout. My jsme měli výhodu, že jsme v tom rodinném domku, kde rodiče bydleli a my bydleli vedle, že tam prostě byla místnost, že my jsme se rozhodli, že já jsem dal, to už teď zní, jak, že to je z předminulého století, já jsem dal do anonce prostě 5 inzerátů za sebou, jakože hledáme pečovatele nebo pečovatelku, protože jsem čekal, že to nebude snadné, jo. A my jsme nenabízeli moc peněz, to byl prostě tátův důchod, že něco, a to, že tam může někdo bydlet. A já jsem to musel po dvou těch zveřejnění zastavit, protože mě se ozvalo přes 200 lidí. Já jsem většinou telefonoval, věděl jsem, že ten člověk bude s náma tam žít, takže tam bylo jasné, že to musí nějaký kritéria, aby to fungovalo, ale dopadlo to velice dobře. My jsme našli velice rychle pečovatelku, která s náma pak tam ty 4 nebo 5 let žila, a nějakou společnou péči, že samozřejmě nesloužila 7 dní v týdnu, 24 hodin denně, to by nešlo. Ale já mám taky sestry. Takže to šlo, logisticky to šlo a každému to doporučuji, pokud může toho rodiče nebo příbuznýho zachovat v domácím prostředí. Ale někdy to logisticky prostě nejde. Jo? A potom je těžký to, o čem jsme se před chvilkou zmínili s tím Tomem, že vlastně ten člověk se změní a ty proměny té osobnosti jsou různý. Já nejsem lékař, abych to tady nějak vykládal. U toho táty to byla vyloženě taková jako postupná ztráta paměti, ale někdy se ten člověk mění, že je třeba agresivní nebo má nějaký projevy nevhodné sexuality třeba. Jo. To my jsme naštěstí nebyli, ale vím to třeba od těch lékařů, že se tohleto děje. A pro toho příbuzního nebo potomka je to strašně těžký a těžší než třeba pro tu ošetřovatelku poslouchat v uvozovkách ty blbosti, co ten klient nebo pacient, rodič, nemocnej vypráví. Protože vás to nějakým způsobem irituje, že toho člověka znáte v plné síle jako duševní. A teď najednou jsou to dětinské blbosti, furt se to opakuje. A myslím si, že prostě někdo
tom ten typ trpělivosti má. Já vám řeknu velice zajímavý příběh, co mi říkali ty lidi, kteří volali tehdy se zájmem o to pečovatelské místo. Protože my jsme nenabízeli moc peněz a ani jsme nebydleli jako někde nějak atraktivně, kdyby si někdo řekl, há, budu bydlet prostě v centru Prahy, nebo jsme bydleli v takové vesnice na okraji. Takže nic moc atraktivního jsme nenabízeli. A takovým společným jmenovatelem těch zájemců bylo to, to bych docela řekl, že to bylo víc než polovina těch lidí. Oni měli vlastní zkušenost s touhletou péčí o někoho doma, třeba o tatínka, o mámu, nebo o partnera, a který odešel a oni už v té práci, kterou dělali předtím, už nenacházeli smysl. Jo, že paní se byla prodavačka, ne, že by to bylo neužitečné zaměstnání, ale je to tu stereotypní, že a tak dále. A najednou třeba 2 roky starala o maminku. A ona ta péče je těžká, samozřejmě, vysilující, ale zase člověk nepochybuje o smyslu toho, co dělá. Protože skoro každý, kdo něco dělá, tak může vyhořet nebo dojít do takového stavu, že vlastně si říká, proč já to vlastně dělám. Jsem ve svém oboru úspěšný, ale taky si někdy říkám, protože vůbec tohle se jako kouká na to někdo, je to potřeba vůbec. Tak člověk, který pečuje o druhýho, tenhle tu pochybnost nemá. A když potom ten člověk zemře, jak ty lidi mi to říkali, tak jim to vlastně chyběl ten pocit té vlastní užitečnosti. To mě zaujalo, docela o tom jako přemýšlet. Mm-hmm. No, když to zní tak příliš optimisticky, jo, protože ono to, aby jsme teď to posadili trošku na zem, ono to je opravdu na palici, ta péče. No právě, já na to chci navázat takovou otázkou, že vy už jste to zmínil, že rozhodně i ta pečovatelka, co byla u vás, nemohla pečovat 24 hodin, 7 dní v týdnu a musela taky někde nabrat sílu. Všichni, kdo pečují, musí nabrat sílu a odpočinout si. Znám to i z Centra seniorína, z těch profesionálních pečovatelek, který tam pečujou, chodí na směny a musí prostě odpočívat. Jak odpočíváte vy? Co je pro vás relax? No já bydlím na houseboatě, což je taková chata, to není loď, jo, to je takový floating house, by se řeklo. A to je jenom taková chata z dřevoštěpky, ne moc velká, kde žijem s celou rodinou, teda s dospívajícíma dětma, se ženou, se psem. A obrovský relax je, že vlastně seš furt v prostředí, který ti sugeruje tu volno. My tam trvale žijem 7 let, máme to 20 let. A já když jsem točil, tak jsem přijel, pak jsem přes noc třeba spal na terásce a teď před sebou máme tu vodu, která se nemusí sekat. Někdo relaxuje tím, že třeba seká zahradu, nebo je zručný. Já nejsem zručný, tady naštěstí není tolik té práce, protože to je chata. No tak to je součástí mě relaxace, že si tam čtu nebo poslouchám nějaký podcasty, teď tomu se dívám na nějaký filmy na tabletu, že televizi tam nemáme, nebo kamarád tam má plátno, tak si někdy promítáme filmy. Takhle, no, obyčejně. Nejsem sportovec, jako abych relaxoval třeba jízdou na kole. Chodím se psem, čtu si, chodím do kina. Dobrý je, že já jdu do divadla třeba, říkám si, že to jsou částí práce, jsi tak napůl v práci, jako když se podívat na herce, ale zároveň to je relax. No. Ale já jsem zase ten typ, já jsem teď v takové situaci, kdy nám odpadl projekt, já si nechci stěžovat, ale jenom vysvětlit ten pocit, jo. A já místo, abych si užíval prostě toho volna, tak já už jsem z toho úplně psychicky zase vynervovaný. Nejenom kvůli penězům, že samozřejmě ty nerostou na stromech, nebo aspoň u nás v přístavu nerostou na stromech. Ale pro mě teda určitý typ relaxuje i ta práce,
ne ve smyslu relaxu, ale takového rozptýlení, protože je to tvůrčí, no. V tom lepším případě, no. Nebo mělo by to být tvůrčí, takže nemá to precedens. Já přijdu a nevím, co se bude dít, že? Nebo vím, co se musí udělat, ale jak to udělám, to vymýšlíme všichni společně ten den a mě to nabíjí. Takže já se přiznám, že pro mě moc volna už je psychicky škodlivý. Už jsem si musel vzít Lexaurin teď jednou. Tak já teď nevím, jestli, jak naložit s následující otázkou, kterou mám připravenou, jaký jsou vaše plány do budoucna, abych se vám nepřitížil. Ne, to my máme hodně plánů, ale není žádný takový jako aktuální. Ale já říkám, prostě jsou lidi, kteří jsou utahaný a já tady vykládám, jak mě vadí, že mám půl roku volno, no. Ale oni taky lidi mají pocit, že vy žijete z nějakého hvězdného prachu, jo. A pro někoho, pro mě by bylo těžké chodit asi pravidelně do práce, nebo mi by to přišlo zase stereotypní. Ale když je člověk na volné noze, tak je to zase prostě jiný typ obstarávání si té práce. No. Aby to mělo nějaký smysl, musíte být soudný, jako ve smyslu, abyste to všechno zvládli. Já jsem nikdy zaměstnaný nebyl, nebo nikdy jsem se neživil tím, čím jsem byl zaměstnaný. Před FAMU jsem byl rok učitel, ale nikdy jsem se neživil jinak než na volné noze. Takže spřádání těch plánů je to, co já dělám. No, že si voláme s lidma, s producentama a tak a plánujeme, co by se dalo. A je to vždycky na dlouhou tráť a ne vždycky to vyjde. Takže zatím se budeme těšit na další díl minisérie v ČT. Ano, Pozadí událostí. Pozadí události. Já tady mám ještě pár otázek od našich fanoušků na sociálních sítích. Tak můžu s nima. Vy teda zrovna jste nám teďka do toho trošku hodil vidle, do téhle otázky, ale ta otázka je, proč tak často nosíte to pruhované triko? Podotýkám, že Honza Hřebík má dneska na sobě celé černé triko. Když jsme začali v tom přístavu, tak tam, protože většina těch lidí samozřejmě jako jsou, nechci říkat námořníci, protože my jsme klub vodního motorismu a pohybujeme se na řece, Takže jsme říční prdlalové, tací. Ale většina těch kapitánů nebo těch lidí nosí ty pruhované trička, taky úzus. Takže já jsem si koupil dvě trička pruhovaný a to bylo, protože jsme měli jako velký úspěch a oni mě chtěli nějaká jedna banka do reklamy. No a režíroval to můj kamarád, ten Říček, já jsem říkal, co mám na sobě, on říkal, co nosíš, já jsem říkal, nosím pruhovaný tričko, on říkal, přesně tak, jak jsi tady, tak to uděláme. A pak já jsem přišel, on říkal, bude tam taky pršet, sněžit, je to tak, mění se tam roční doby, a přišel kostýmní návrhář a přines těch triček asi 30, jako kdybych se to opakovalo, že tam zmoknu tohle, a já jsem se potom, to někdy tak herci nebo filmoví a divadelní a hudební činitelé dělají, že se zeptají, a co s tím budete dělat s těma tričkama? A oni se stydějí přiznat, že by to rozdali příbuzným, tak řeknou, no nic. Tak já jsem řekl, tak já si je vemu. A pak jsem měl těch 20 triček. To bylo jako když to bylo teda neštěstí, když byla v roce 1989, že stávka na FAMU, tam jsme byli v tom stávkovém výboru a ty první dva, tři dny, ty různý restaurace, třeba že dole Parnas, myslím, že v Lažanském paláci na rohu Národní třídy, tak nám dodá jako polévku a to. No ale potom Masokombinát Písnice, dej mi pán Bůh, odpočinutí nám přivezli nákladák toho nejlevnějšího. Byl, to už byl luxus, to se jmenovalo Junior Salám a oni toho přivezli dva kamiony nebo něco, složili to na tý FAMU a kolega Vláďa Dvořák, který měl v tom stávkovém výboru na starosti, jako to, co se bude jíst, řekl, jídlo máme, bude se kupovat jenom chleba, jo. Takže se tam potom, zatímco na Damu jim vozili šunky a takový nějaký kávu a co, tak jsme jedli ten Junior Salám, nebo něco příšerného. No a já jsem takhle
no tak mám, trička mám, tak jsem nosil trička a oni už pak začali už jako se trhat a už to bylo nespolečenský, už mě na to i lidi upozorňovali, že to je sice na jednu stranu taková jako značka, že jsem s tím jako spojený, ale na druhou stranu už je to trošku jako trapárna v tom přijít třeba do Rudolfína, no tak. Takže ustupujete postupně. No, tak se, a tak, taky jako člověk v průhovaném tričku pálí, když je hubený. Já taky řeknu, já jsem jednou, to jsem se teda opravdu cítil trapně. To Herbert Slavík fotil, tak to, možná ta tradice dál trvá, já už nesleduju tu tiskovinu, ale že se fotil jako takzvané osobnosti roku, jo? Že se nějakých 30 lidí, kteří ten rok třeba jako měli premiéru filmu, nebo dostali nějak vyznamenání, vyhráli olympiádu nebo něco, byli focený. A já jsem tam přišel ve svém námořnickém tričku, v kterém jsem několikrát na lodi dojel až do Kochánek, což je asi 5 kilometrů nebo tak. A oni mi dali místo vedle naprosto perfektně oblečený olympioničky Šmídový, jo, která je tady jak taska opravdová, která myslím, že nevím, jestli olympiádu vyhrála nebo stala stříbrnou medaili. A teď já v tom pruhovaném jakože námořnickém tričku tedy. Jo, a já stojím vedle té bezvadně oblečené holky, která je opravdovej námořní. Tak ta se připadal opravdu jako totální blb. A mám černá trička, ty nic neskazí, ale už jsem si koupil i nový pruhovaný, no, ale nenosím to furt, no, už jsem starý a zase takový námořník nejsem. Jasný. Já tady mám ještě takovou otázku. Národ miluje a cituje Pelíšky. Naše rodina, prostě dcera mi radila, že vlastně můžu poskládat rozhovor jenom z citátů. Všichni je znají ty Pelíšky a kdyby došlo na lámání chleba, popustil byste někdy Českou republiku? Hlejte, to je taková hypotetická otázka. Nebudu říkat, že jsem o tom nikdy nepřemýšlel. Jo. Přemýšlel jsem o tom samozřejmě v druhý půlce 80. let a když vidím některý lidi v nějaký větší koncentraci, jako třeba tu předminulou sobotu, tak o tom člověk přemýšlí. Akorát už nejsem tak flexibilní, taky jsem lecos nacestoval, abych věděl, že ono to je všude trošku chleba o dvou kurkách, když se tam nenarodíš taky. Takže teď už taky člověk spíš myslí na ty děti. Myslím si, že se o tom nedá jako úplně spekulovat. Asi jo, určitě, kdyby bylo, nevím, co by se muselo stát a taky nevím, jestli bych to poznal, protože někdy ty lidi říkáš, jak to, že tady byli, jako prostě některý lidi věděli, že ten Hitler si nedělá legraci, jo. Že to by mu, tak jako celá řada těch židovských rodin opravdu odešla v 37. v 38. žádnou iluzi si nedělali. Ale většina jich neodešla, jo. Nevěřila tomu, že to může dojít, kam to došlo. Mě vyprávěl Petr Nárožný. My nejsme žádný přátelé, jednou jsme spolu točili a jeho tatínek byl v carský kadetce, když přišla říjnová revoluce v Rusku v listopadu roku 17. Ale tyhle ty kluci se nějakou zásluhou velitele zachránili. A tenhle pan Nárožný, ten tatínek pana Nárožného, tady žil a když oni bydleli někde v Dejvící v Ruzeltově ulici, nebo tam Ruzeltová ulice, jak se jmenovala tehdy, tam byl takový dům, kde bydleli ty emigranti vlastně z Ruska. A ten tatínek přišel v květnu domů a řekl v 45 a řekl, tak jsou tady, jdeme dál, prostě tohle neskončí dobře. A tam říkala, Pétě je malý a to a ten táta odešla, už ho nikdy neviděli. A o 3 dny později tam přišli, ty Rusáci se nestarali o to, jestli něco osvobodili. Ty sem přišli tu zemi zabrát a pozbírat ty Rusy a odvést někam do gulagu, že jo. Takže do baráku přišli o 3 dny později jako příslušníci sovětské armády a pozbírali tam prostě ostatní tatínky a některý se teda vrátili za 10-12 let. A on to věděl? No a někdo to věděl a někdo to nevěděl. Někdo si dělal, já teď čtu moc hezkou knížku, nebo moc mě to zajímám, že to je zase jiný pohled, napsala Tereza Brdečková ve spolupráci s tou Fančou Hulíkovou, Verichovou.
s tou vnučkou Jana Wericha, taky vlastně pohled na ty Werichovy ženy, na manželku Zdenku, dceru Janu a vnučku Fanču. Je to moc zajímavý, protože jsou to, pro mě třeba neznám, já jsem strašný fanda na Wericha s Boskovcem a snažím se přečíst, co se kolem toho přečíst zná nebo zjistit. A tady je zajímavý, že to je pohled na ty ženy. Ona samozřejmě, Tereza k tomu má blízko, že její tatínek Jiří Brdečka byl s Werichem kamarád a dělali řadu pěkných věcí. Je to hrozně zajímavý a jsou tam tyhle ty otázky, ale tam oni před nima skutečně jako stáli. My tady zatím, že to, ten Putin je přece jenom obstát dál, jo. Ale když vidíš, jak včera napsala, vidíš tu demonstraci třeba těch Slováků, já jsem oni strávil půl roku a vidíš, že ty demonstrace Slováků a výzkum veřejného mínění je, že si polovina lidí, nebo víc než polovina lidí přeje, aby zvítězil Rusko. Tak co si jako přejou? Co jako si přejou jako znova do otroctví? Nebo já to vůbec jako nechápu? Nebo kde si myslí, že by se tyhle ty darebáci zastavili? Jako vůbec to tomu nerozumím. A jestli by tyhle ty prorusácký tendence měly prostě být tady nabírat na síle, jako já když slyším lidi tleskat tomu, že se tady řídí národ Ukrajincema, tak říkám ještě hajlujte vy hajzlové, jako jo. A mi úplně jedno, já se taky bojím, strašně se bojím o existenci, jako inflace na mě dolehá jako na každýho, říkám, nečešu prachy ze stromů. Ale to ještě není důvod prostě tady prostě tleskat komoušům nebo fašistům. Mě to úplně vytáčí. Jo, ale zároveň, a to, tím to uzavřu, jsem tady doma, no tak kdo to má, že prostě u soudu s ex-premiérem použije jeho obhájce větu z vašeho filmu, jako no. To jsem vyprstnul smích, že řekl, že s Babišem to je tak, že rozkazněl jasně, mužsko ženou brašnou musí. Jo, a rozumíš, to už je, i týhle tý partě to přijde jako hodný citování. Jsem si říkal, už jsme pomalu jak Cibermani, ale to samozřejmě ještě ne. Výborně. Já tady mám ještě na odlehčení jeden takový trošku šťouravý, lechtavý dotaz nebo komentář jednoho člověka z internetu. Já jsem se jenom chtěl zeptat, kdy ty český režiséři a scénáristé a herci přestanou natáčet pořád dokola ty Bčkový seriály. Já nevím, co tím myslí, ale co byste na to řekl? Bčkový seriály se točí všude po světě, protože většina publika jako kouká na to na půl vokál, a je to taky těžký natočit áčkový seriály. Jo, já to chápu, já tak, když vidím na Netflixu nebo na HBO prostě nějakou jako exkluzivní věc, no ale tak to je taky jedna ze sta, že jo, to vidíte ten výběr a tady vznikají naprosto super věci, jako jak produkci České televize, tak donedávna HBO. Takže ano, většina věcí není prvotřídních. Všichni neházejí oštěpem jako Barbora Špotáková a tak to prostě je. No. A teď se všichni asi dívají na The Crown, seriál o královně. Ano, to je, teď je to teda prý přerušený z pětních důvodů, ale to je senzační seriál. Viděla jsem ho, parádní. No, to je hrozně. Já už, když jsem viděl film Královna, tak jsem si říkal, to je úžasně napsaný. Ona za to teda Helen Mirren dostala Oscara. Já jsem si říkal, to je přece fantastický scénář, že si telefonuje Tony Blair s královnou, jestli princezna Diana má mít státní pohřeb. A pak jsem krátce na to viděl film jako Poslední skotský král. Ježiš, to je zase dobře napsaná věc. A tak jsem objevil, že tento geniální scénárista, který napsali třeba Rivali, že jo, ten film o Nicky Laudovi a Jamesi Huntovi, no to je úplně jeden z nejlepších sportovních filmů, který kdy byl natočený. Tak jsem si ho začal víc všímat a zjistil jsem, že to je zeď Karla Schwarzenberga. Tento geniální scénarista. Tak jsem se pana Schwarzenberga ptal, když jsme se potkali právě na tu královnu. On říkal, já jsem taky Petrovi, jsem tam poradil, protože Petr se třeba s Charlesem osobně nezná. A takže bohužel teda rozvedli taleny s tím Petrem, ale já je neznám. Ale, a viděl jsem a každému doporučuji, protože to je opravdu dobrý film,
který natočila ta bývalá dnes už žena toho Petra Morgana o svým tatínkovi a o sobě, o Karlu Schwarzenbergovi a o ní, jak, o takovém poměrně těžkém vztahu. Taky si člověk uvědomí, že závidíš lidem, kteří mají paláce v centrech města, ale neuvědomí si, že s tím plynou nějaký taky, že z toho postavení někdy plynou takový jako povinnosti, které tě mohou celý život stigmatizovat nebo pronásledovat. Je to zajímavý prostě. No, ale ten Peter Morgan od té doby, co jsem viděl, včetně moc hezký hry i inscenace, Alice Nelis to režírovala v Národním divadle, jsme na audience u Královny, myslím, s Ivou Janžurovou, jak přijímá ty jednotlivé premiéry. Ona to je fikce, protože o tom neexistují žádný záznam. To je mistrovství toho Petra Morgana. Já seriál Královna samozřejmě považuji za absolutní, to není první liga, to je top, jo. To by podle tohohle klíče by všechno byly C-čkový, D-čkový seriály a to nejlepší, co my tady děláme třeba Podezření, to jsou přece nebo Bezvědomí, nebo tyhle ty věci jsou prostě špičkový, to by mohlo z fleku běžet kdekoliv po světě, jako. A nebo už běží něco. Takže já bych neměl tu obavu, ale jestli se někdo ptá, to není věc režisér. Protože já jsem, a říkám to s vědomím toho, že jsem režisér, když vidíte ty naprosto světové věci, tak i u tak špičkových záležitostí, jako je třeba ta Koruna, nebo Boj o moc, tam je každý díl dělal jiný režisér, nebo dva dělal někdo, jeden to rozjel, další. Tam vůbec nevidíš rozdíl, to je furt naprosto senzační, ale ty storyliny, ty příběhy, to píšou geniální lidi. Málo kdy je to kompletně autorská věc, jako ten Ricky Gervais a Afterlife, nebo White Lotus je autorská věc, ale to jsou minisérie třeba. Jo. Ale u těch velkých seriálů, u té Koruny je to Peter Morgan a tam je to prostě každý díl podle mě jiný režisér, nebo možná každou sérii, já to úplně to dopodrobně nemůžu říct, ale rozhodně ten režisér není ta určující osobnost. A taky ty nejlepší český televizní počiny jsou spojeny s jménama jejich scénáristů, ať je to Štěpán Hulík nebo Miro Šifra. A myslím si, že v některých případech ten Petr Jarchovský, že napsal jako skvělý věci, ale že jsem jeho kamarád, tak to berte s rezervou. Ale je to o těch scénáristech a jde o to, jak se s nima nakládá. Když Kolečko píše to, co chce, tak je to opravdu dobrý. A když se to potká třeba s Prušinovským, jako v případě Mostu, ale chce to odvahu taky těch producentů. Jo. Já si nedokážu představit, že někdo přijde s Bojem o moc a i kdyby to takhle bylo napsané, že tady někdo má koule takovou vězdárnu vůbec do výroby. Nemá. Že bude bát, jako bude se bát, že ho bude někdo soudit, bude se bát, bude připosranej jako až za ušima. Jo. Takže je to o odvaze producentů, v tomto případě těch televizí a těch producentů v těch televizích. A je to o mistrovství těch scénáristů, kteří jsou placený. Jako, když si objednám cvičenýho psa na natáčení, tak jeho plat bude rozhodně vyšší než toho scénáristy. A v tom to je celý. My se blížíme pomalu k závěru. Já jsem úplně nabitá těma inspirativníma tipama. Hned si to budu muset všechno zapsat, co jste říkal. A věřím, cvičený že posluchači... cvičený pes na závěr. Scénárista 200 korun na den. Ale my budeme muset končit a já bych se zeptala, jestli vás napadá takhle z fleku, co byste doporučil na závěr našim posluchačům, aby se jim lépe žilo. Aby se jim lépe žilo. To je příliš odpovědné. Takhle, já vůbec nevím, kde jsem k té informaci došel, musel bych ty zapřemýšlet, ale na Oxfordu, myslím, nebo na Harvardu, teď nevím, na jedný z těchto významných světových univerzit, probíhá už asi 90 let výzkum s lidma, kteří jsou na těch univerzitách to začali, to nejde o absolventy těch univerzit, to jde o ty výzkumníky, kde s tím začali, že sledují život lidí, že si vytipují lidi na základní škole, třeba na střední škole,
a sleduje celý život. Vlastně ty výzkumníci si to předávají a vlastně už po těch desítkách let jsou nějaké relevantní data, který plyne něco, co by se dalo nazvat, co to je dobrý život nebo co je to štěstí. A nepřekvapivě jsou to lidský vztahy. Jako jo. Takže samozřejmě hraje v tom bohatství, zdraví, všechno tohle, ale je to za desátý proti tomu, jaký ty lidi udržují, jako, jaký mají okolí, jaký mají přátelé, jaký mají partnery, jaký mají vztahy s dětma, jaký mají vztahy s rodičima. Takže prostě to nejdůležitější jsou opravdu ty vztahy s těma nejbližšíma lidma. S tím širším okolím, to je všechno ošidný, protože jste třeba populární zpěvák, vás můžete být úplný hajzl, nebo můžete být naopak úplně zdeprimovaný člověk, tohle, ale řada lidí si o vás může dělat nějaký iluze, to je úplně jedno. Jo. Ale to, co tvoříte, to vaše okolí, ty lidi, co jsou vám nejblíž, to je to nejdůležitější. Takže pěstovat dobré vztahy, lehko se řekne, už se udělá, ale dědí se to, protože já to vidím u lidí, kteří mají dobrý vztahy se svýma jako nejbližšíma lidma, tak to ty jejich děti vidějí a mají dobrý vztah s nimi a tak dále. Takže to je asi to, co musíme všichni, o co musíme pečovat. A to ostatní se buď to podá, nebo se to překoná díky tomuhle. Super. Honzo, já moc děkuju za vaše odpovědi na naše Aloisovy otázky a budu se těšit zase někdy na viděnou nebo na slyšenou. Děkuju za pozvání. Pečující mohou využít také odlehčovací službu Centrum Seniorina nebo se setkat s odborníky v Alzheimer Café. Pomáháme lidem s Alzheimerovou nemocí a jejich rodinám prožít ještě radostný čas.